Hezký den. Aktivní i pasivní sportovci by měli zbystřit. Začíná magazín Praha v pohybu, který vás i dnes rozhýbe. Vítejte. Zbraně do dětských rukou nepatří. Pod vedením odborníků ze sportovního střeleckého klubu se ale z nebezpečné hry stává sportovní disciplína na profesionální úrovni. Důkaz pro vás máme. Vezmeme vás totiž na jeden z tréninků, který se pravidelně koná na základní škole Břečťanová. Zbraně do školy nepatří, to je obecně zažité stanovisko, nad kterým by se pravděpodobně nikdo nepozastavil. Neplatí ale na základní škole Břečťanová, kde se pravidelně dvakrát týdně po výuce zdejší tělocvična promění na střelnici. Pod vedením zkušených instruktorů tady pak probíhá trénink sportovní střelby. Máme to tady rozdělené na dvě skupiny. Jedna skupina je mladší, taková, která to ještě tolik nezvládá, ta střílí v leže, a druhá skupina starších, ta střílí ve stoje. Trvá to cca 2 hodiny. S tím, že teda na začátku musíme připravit prostory, na konci zase sklidit. Klasický trénink začíná tím, že odsuší, čili jakoby střílí na prázdno, pak mají 10 až 20 na bílý terč a pak střílí klasicky do černých terčů. Sportovní střelba se v podání dětí může zdát jako jednoduchá aktivita, jenže podobně jako u mnoha jiných sportů je i tady potřeba ujasnit si některé zásady. Těm základním patří třeba správné držení těla. Základní střelecký postoj je rozkročení nohou na šíři ramen. Nohy jsou v ose střelby. Střelecká ruka má být napnutá, ale nikoli křečovitá. A uchopení pažby má být pevný, nikoli křečovitý. A ani po zvládnutí těchto zásad budoucí střelec profesionál nemá tak úplně vyhráno. Když střílím, tak mít zaostřeno na mizidla, ne na terč, protože pak mizidla můžou být mimo sebe, takže ta rána může jít mimo. Co tě přivedlo k tomuhle sportu? Tak k tomuhle sportu mě přivedla určitě rodina. Byla to moje sestra, která začala střílet asi 5 let přede mnou. Že určitě rodina. Mně se to líbilo jako vzhledově prostě ten sport a ráda jsem to sledovala a potom ten pocit z toho výstřelu určitě. Co je třeba náročného na tom sportu? A koncentrace a soustředění. Tréninky sportovní střelby v tělocvičně základní školy Břečťanová probíhají vždy každou středu a pátek od 16 do 18 hodin. Přihlásit se mohou děti už od 8 let, a to na e-mail, který právě vidíte na obrazovce. Roční poplatek pak činí 2100 korun. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Golbal patří mezi paralympijské sporty a je určen nevidomým. Nejúspěšnějším týmem České republiky je pražský klub Perun, který získal mnoho ocenění i na mezinárodní scéně. Jaké to je orientovat se pomocí sluchu a hmatu, jsme na vlastní kůži vyzkoušeli. Golbal se hraje na hřišti o rozměrech 9x18 metrů. Proti sobě nastupují dva týmy po 3 hráčích, kteří mají zakryté oči neprůhlednými brýlemi. Cílem je, aby se míč dostal do brány protivníka. Všichni se tak orientují podle sluchu. K orientaci pomáhají rolničky, které jsou umístěné v gumovém balónu. Nejtěžší je odhadnout, kam ten balon letí. Jako, hodit se člověk naučí velmi rychle, trefit nějaký prostor, ale jako chytit ten balon a lehnout si na tu správnou stranu. V první chvíli se ten člověk učí vlastně jenom, jestli ten balon letí ode mě doprava nebo doleva. A podle toho padám doleva doprava. Já myslím, že jako na fyzickou náročnost je to hodně náročný sport, protože o tom z lehu nebo z kleku se zvednout do stoje, udělat 3-4 rychlé kroky, takže je to hodně dynamický sport. Samotný míč, který váží 1,5 kg, je poměrně tvrdý. Přestože hráči používají základní chrániče, musí být odolní vůči bolesti. Hodně musí překonat bolest ten člověk, protože ten balon je tvrdý a ty nárazy bolí a člověk, když není zvyklý dostávat pravidelně balonem, tak ho to může i odradit, takže je důležitý z začátku ho jako jenom tak jako oťukávat lehce. Nejlepší střelci hází takzvané skákané míče s falší. Díky tomu balon mění směr a tím pádem mate soupeře. Je to takový jako rychlej, svižný balon těsně nad zemí, který to tam líže jenom tu podlahu a je hrozně rychle na druhé straně. No. I my jsme dostali příležitost vyzkoušet si tento sport. Pro člověka, který není zrakově handicapovaný a musí se tak během chvíle spolehnout na ostatní smysly, je to opravdová výzva. Přestáváte vnímat prostor a zároveň překonáváte svůj strach z úderu tvrdého míče, přičemž do poslední chvíle netušíte, kde vás zasáhne, anebo jestli vás těsně mine.
Golbal je určený pro nevidomé a slabozraké hráče. Vyzkoušet si tuto hru mohou ale i zdraví sportovci, a to v rámci speciálních akcí, které pořádá například klub Perun několikrát do roka. David Vilček, Televize Praha. V Praze 8 mohou zájemci procvičovat celé tělo během pravidelných kurzů Nordic Walking. Organizuje je místní radnice. Lekce vede zkušená instruktorka, která vám poradí, jak správně tento sport provozovat. Pondělí 9 hodin ráno, vozovna Kobylisi. První skupinka kurzistů si půjčuje hole. Lektorka je ještě každému upraví do ideální délky a může se vyrazit na procházku ve stylu Nordic Walking do Ďáblického háje. Dá se jít Nordic Walking tak, abyste šli pro zdraví, to znamená srdce, dýchání, zlepšená koordinace těla. To není až tak o rychlosti, jako opravdu o správném jakoby dávání těch nohou před sebe, za sebe, v souladu s rukama. Pak můžete jít v režimu aerobním, což znamená tvarování postavy, spalování tuku. Pak můžete jít i anaerobní, můžete to mít jako sportovní trénink, přidáváte rychlost, přidáváte i jakoby složitější terén. Aby byl výsledek této speciální chůze ideální, je třeba mít správné vybavení a dbát na to, aby člověk našlapoval správně. Lidé totiž nejčastěji chybují právě ve stylu chůze. Platí pravidlo, že jde pravá ruka, levá noha, levá ruka, pravá noha. Vlastně ty ruce i nohy se střídají. Tak jak když jdete při chůzi, tak se střídá pravá, levá, tak i v souladu s tím. Rukavička těch holí musí být připevněná vlastně k té rukojeti. Účel je ten, aby člověk, který s nima jde, zároveň tu rukavičku vlastně navlíknout takhle na ruku a ta rukavička mu zůstala takhle vyset, teda respektive rukavička je toto a ta ruka mu zůstala v té hole. Já jsem nikdy nebyla cvičící typ, ale ty hole mě vyhovují. No, já mám vážné problémy s páteří, mám bolesti, no a je to pro mě rehabilitace, která mi byla lékařkou teda doporučena. Člověk jako rozhejbá to tělo, normálně bych takhle s rukama nešla. Kurzy pro zájemce pořádá městská část Praha 8. Organizátoři připomínají, že je dobré předem potvrdit svou účast. Počet holí je totiž omezen. Maximální počet v jedné skupině je 10 lidí. Jan Varga, Televize Praha. Ženský tým amerického fotbalu Prague Black Cats hledá nové hráčky. Nábory se konají v rámci pravidelných tréninků. My jsme se na jednom z nich byli podívat a zeptali jsme se, čím dámy tato drsná hra očarovala. Americký fotbal. Na první pohled hra pro tvrdé chlapy, jenže zdání klame. Tento sport hrají na vysoké úrovni i ženy. V naší metropoli působí v první lize hned dva ženské týmy. Každá z hráček má určitý úkol podle toho, jak je fyzicky stavěná. Proto se zde uplatní téměř jakýkoliv typ postavy. Silnější holky, které prostě se tlačejí na té lajně a jsou potřeba udělat čas tomu quarterbackovi, aby ten mohl udělat nějakou hru, nějak se rozhodnout. Quarterback předává nebo hází balón na základě toho, co dělá obrana. Receiveri, ty jsou hráči na bokách, který jsou většinou prostě vysoký holky, který umějí rychle běhat a mají dobře chytají balóny. Přestože se jedná o plně kontaktní sport, tréninky jsou zaměřené hlavně na techniku a atletiku. Průpravu. Trenér vymýšlí různé drily, které jsou vhodné pro různé pozice, odchytání míče, který to je většinou pro ty útočné pozice, až po tady skládání nebo blokování hráčů a vlastně trénuje se to na takovejhle panákách. Během zápasu má útočící tým 4 pokusy na překročení 10 jardů. Základem je dostat míč za poslední čáru soupeře a položit ho na zem, tedy touchdown. Obrana má za úkol, aby ty čtyři pokusy těch 10 jardů neudělali. Když se to útoku nepovede, tak jde na místo nich útok vlastně soupeře. Nás taktéž zajímalo, proč se tyto na první pohled něžné ženy rozhodly pro tak silový a kontaktní sport. Baví mě, že je to hodně o té taktice, o tom, že vlastně člověk musí přemýšlet, když je na tom hřišti. Nic nevypustíme, prostě v tom sportu se nic nevypouští a bojuje se až do poslední vteřiny o každý míč. Člověk si zasportuje, pozná novou skupinu lidí a jako je to fajn. A je to challenge. Nábory nových zájemkyň probíhají během tréninku, které se konají každé úterý a čtvrtek v areálu Šance v Hostivaři. David Vilček, Televize Praha. To je z dnešního dílu vše. Užívejte si jaro v pohybu a na viděnou příště. Sportu zdar.